Dámy a pánové, vás zdravím u dalšího videa z další hry. To byl hrozný začátek. Ale to je jedno. Máme tu hru Akimátor, což je vlastně hra, ve který hádáte, nebo tady ten džín hádá nějakou postavu. Já jsem si tady vybral 4. Je to Robert Rosenberg, což je český pornoherec. Kim Jong-un, což je, myslím, že severokorejský diktátor. Nevím, jestli je diktátor, ale myslím, že jo. Pak R2-D2, což je ze Star Wars, takový ten malý robot. A admirální generál Aladdin, který ho asi nemusím představovat. Hrál v diktátorovi. Nebo hrál, byl jako jedna postava. Tak, prvního si dáme Rosenberga, takže nežil. Existuje. Ne, nikoho si nevzal, myslím. Je slavný. Není starý. Nebyl na žádném šampionátu. Víc, no. Fajn. Není mu méně než 18. Ano, je z České republiky. Není tlustej. Není z Monkey Islandu. Islandu. Divný. No, není to ženská. Není žádný televizní. Ty. Není z toho desítky. Nosí boty asi. Není ze hry. Není. Není, no i když proslavil se díky internetu. Viděl jsem jeden dokument a tam říká, že ty jo, to už asi. Ne, ne. Jestli postaneš kému. Nenosí masku, není to mediální herec, je to porno. Není to ženská, není gay. No. Jak to kurva může uhádnout, to nejde toto. To je prostě bordel. Jsem žádnou historii číst nemůže, protože na Rosenberga jsem se díval. Ještě když jsem byl malej, což je blbost teďka. Tak, další bude Kim Jong-un. Jo, máš to dobře. Takže Kime, pojď. Teď se mi sekl internet, pustí. Ach jo. Ta-ta-ta-ta-ta. Takže já si dám možná střih. Takže já jsem zpátky, už jsem mi konečně zase nahodil internet, že tady to blbne každou chvilku. A teď si dáme teda Kim Jong-una. Tak. Je reálný, je. Nežije v Americe. Mohl se to víc. Má víc než 30 let. Myslím, že jo. Není to Čech. Není mrtvej. Nehraje ze strany sportu. Není to hvězda. No, nepracuje pro mě. Black Sea, nevím. Je to politik. Není z Evropy. Není to muslim, asi ne. Nemá šun nebo něco na ten způsob. Ne, není to ženská. Nemá dítě. Je to Koreje. Toto nejde, kurva, toto nejde. Já za to, že mu dáme pár nějakých blbejch těch, tak on úhodně musí, kdo to je. Pane bože. Máš to dobře, je to Kim. No. Bože, R2D2. Tak, jdem na to. Nežije. No, nežije. Neexistuje. Není to člověk. Nemá dvě nohy. Není to zvíře. Nemá pusu. Visible. Není vidět. Smyslí. Není to duch. Overseas. To je sakra. To je zámořský, nevím, asi ne. Think, nevím. Prosím, jsem díky internetu. Haha, to jsem nedal, pitomče. Když jsem dával furt ne. To se stane lepší otázky. Haha. Neuhádnu. Tak, další. Admirální generál Aladdin. Tak dám toto. Není reálnej. Je to člověk. Nežije v Americe, není z videohry, nemá magickou sílu, nebo něco na způsob. Je to adult, co to je? Adult. Dospělý, jo, je dospělý chlap. Nebojuje s mečem, není žádný asistent. Nepoužívá zbraně, myslím. Není žádný japonské animace. Je podle mě pojmenovaný toto. Any
Bad Things, to je kurva. No, měli by vidět, do chvíle. No, co to bude? Já nevím, probably. Cheesecakes. Nemá rád sírový koláč, no, co nevím. So. Chimera, není. Stupid. Saying. Things. Je. Blbec. Myslím, že jo. Moustaš. Ty vole, na takový blbosti, který já bez nebyl čínek. No, nevím, asi jo. Military man. Jak to? Vojenský admirál, ano. Arraseline. Prezident. To já nevím, prezident. Diktátor. To asi ne. Má bot. Buci, nebo tam jsi. Ne, boty. Holínky. Jo. Nebojuje. Není. Není to Turek. Ha! A máš to, pitomče. Je to ten samý herec, ale není to Aladin. Ha! Ne i, pitomče, ne i, ha. Ještě jednou. Admiral. General. Ne, počkej, dáme tady něco jiného. Senex 20. Tak, super. King England. Let's. 20 nechtěl. Let's splat IR, tak. Bravo, díky, taky. Tak, další je a poslední není. Tak, to je všecko a zkusím ještě na někoho. Dáme třeba krapa. Takže nežije. Existuje. Není ženatý. Je slavný. Je z České republiky. Nechodí do školy blíž, z toho blíž, black, snad, není viděděný, je tlustý jak prase. Tak, politik, není to politik. Bože, tak jo. No, tudíž, to je ode mě dneska všecko, já doufám, že se vám ten díl líbil, pokud jo, tak rozhodně zanechte like. Budu hrozně rád a přes tady další díl, tak si napište, koho byste chtěli, aby tady hádal tady ten tohleto. Aby hádal, o, můžu ho vzít. Koho aby hádal, já to nějak zkusím zařídit a všem by byl další díl, jo, takže. Pokud se vám tenhle díl líbil trošku víc, tak dejte určitě odběr, budu hrozně rád. A ode mě to dneska všecko, takže čau.